Ale počkej. Pojďte tamhle, pojďte tamhle. Dobrá. Tak to nahrajte. Špílkové. Nic tam nebude slyšet. Jo. Aha. A to tam nebude slyšet, bo. Dneska je to tak malou? Čupko tady se. Počkej si tam celou. Ukáme. Jo, jo. Tady je Tomáš. Co ty srovnáš? Srovná vašim. A jestli nevíš, že za 3 roky uděláme rozlučku za zemi. Za 3 roky, až prostě vyjdeme, já nevím, sedí, dáme rozlučku, prostě cokoliv uděláme, až vyjdeme do školu další. Tak, máš tam.